Klasický den, vstaneš, jdeš do školy, počkat. Ne, dneska je to jinak, dneska začneme až odpoledne, takže pojďte se mnou na Valašku. Na obrázku vidíte mapy tratí, my jsme právě dojeli do Valašky a pojďte se mnou podívat, jak to vypadá v servisu. No room for mercy now, no room for mistakes. Running from the person that I used to be. Everything I stood for away from me. Every bullet has your name, no place left to hide. Every bullet has your name, tonight you pay. Myslela jsem si, že už mě nic nepřekvapí, ale trošku nám začalo pršet, což teda nevadí a vznikly aspoň zajímavější fotky. Slavnostní start je taková ta hezká, čistá část rally, kde to všechno vypadá strašně fancy. A pak přijde realita na RZách. Ale nebudu předbíhat, počkejte si. Startovníci 160. Bus. Antipatro. Jaký je ten cíl? Umístění a takhle. Cíl je cíl. Ano. Máte nějaký cíl, představu umístění? Víte čo, tak ja to beriem toto ako test, fakt, že podmienky sú nepriaznivé na závodenie, takže skôr si odskúšať to auto, rozjazdiť sa a doviesť sa do cieľa, a to je náš cieľ. Jasně. To vírus číslo 19. Já nevím o tím, že by to byl můj kluk, ale je to Tomáš Kretík, akorát, že mě přišel takové odvravné lázní plzeňského piva omládlo. Krásné, dobrý, takže jenom tačil kolem a skočil do auta a jede z vámi. Takže záskok, nikdo se vám nikdy zasekal, časí nás teda opravdu zlomí, ale já si myslím, že tam budeme mít za ty teplovanky, co tam to bíje. Žigul to by neskutečně. Žigul to by neskutečně. Kdybyste mi den předtím řekli, že budu sama v noci chodit po servisu, asi bych vám to nevěřila. Dnešek nám utek nějak šíleně rychle. Upravím pak už jenom fotky, které jste před chvilkou viděli a to je vše pro dnešek. Další den je tady, vstávali jsme brzo, abychom všechno stihli, tak uvidíme, jak to dneska dopadne. Ano, opravdu je to sníh, taky jsem se lekla, ale všechno se za chvilku změní, tak se pojďte se mnou podívat na první RZu.
Irzeta za námi, takže jdeme na tu druhou. Can you remember my name as I go through your life? 1,000 oceans I have flown. Oh, and cold spirits of ice are all my life. I am the echo of your past. I am returning, the echo of a point in time, and distant faces shine. 1,000 warriors I have known, all laughing as the spirits appear. All your life, shadows of another day. And if you hear Teď vám ukážu rally i trošku z jiné stránky. Rozhovory samozřejmě nesmí chybět. Sky splits open like a wound. Rust pours down in waves too soon. Na benzínkách se teď zdražovalo, ne? Nothing grows in this dead earth tomb. Sobotu odpoledne, což sice je, ale ještě jedna runda je před náma, ale já si asi pojedu na Moravu, jako na stream, mám to s tím doma, tak jak tady s tím doma, ale ještě nevím, čím pojedu. Rain, rust and rain, can't scrub it clean, can't ease the pain. Walls collapse brick by brick, echoes screaming. A kdože to vlastně vyhrál? David Kománek, Kristýna Filová na Škoda Fabia RX Rally 2. Tak tohle se nestává často, já na fotce místo za foťákem, díky za fotku. nobody knows, I see this race. Different thoughts, a different place. I don't wanna lose, I won't give in. But running to the end is where I wanna go. Heavy road, it's hard to go, but deep inside I always know. From zero to hero, I rise again. I see the golden end ahead. Fire can stop me. I won't bend. I'm running hard until the end. Nebylo bych to, jak kdyby si tohle nenatočila do vlogísku. Všechno hezké někdy skončí a můj den končí právě teď. Už mě vlastně zbývá jenom cesta domů. A jsem fakt ráda, že jsem toho mohla být součástí a fotit tady. Takže obrovské díky za tuto příležitost a děkuji všem, že jste to dokoukali až sem. You said keep it down.